Ahoj, zdraví vás King od 10. dílu ze série Namaz 2150. Máme tu nový začátek, já jsem ten díl pojmenoval Nový začátek, protože nejde o nový příběh. Jak už jsem avizoval, začal jsem nahrávat, protože jsem to původně nechtěl, se zpožděním, takže prvních 5 minut tam nemáte. Když jsem 3,5 minuty běžel po pláži, pak ke mně doběhli kluci, začali mi dávat věci a já jsem začal se zpožděním nahrávat. Tenhle ten díl není moc akční, to bude až ten příští. Teďka je to opravdu hodně informativní, hodně mluvený slovo, protože chci, abyste slyšeli věci, které tam říká Dragunov a Dexlan, a taky se tam odhalí už konečně, jak je to s tím tajemným dřevem, kde získat dřevo. Takže to je ten úvod tohoto dílu, pojďte se na to podívat, říkám, je to takový spíš info. No, na to, že jsem tady 5 minut na serveru, tak já už jsem si našel kamenej nůž, ale když mi dá... Jo, už jsem, já tady nepotřebuji, já jsem našel na zemi lovecký. Takže nepotřebuji Dexlana, jo? Tak, a teďka, vážení přátelé, si vykuchám rybičku a jdu si ničit nervy hledáním klacku keře. Já jdu aspoň něco zkusit. Já se vám omlouvám, vypadly z tebe chlorové tablety. Nevím, jestli ti vypadly ze zadku, ale... Už je nemáš. Ale já už jsou moje. Nevím. Už jsou já moje. Já žádných nevím. Co jsem to chtěl? Devil Knight. Jinak, hoši, díky vám bude 12. díl pokračování, protože jsem udělal co? Začal si nahrávat. No, ale to bude taková spíš sranda řada. No. Pojď zkusit, jestli tenhle ten stromek schodíš rukama. Jestli ti to dá nějakou interakci. Nedává mi to žádnou. Tak počkej. No jo. Au. On mi flákne, tyhle. Hm. Za to na něj snad ten strom i schodím. Ta právě padnou někam jinam. A... Proč? Já totiž jsem našel sirky, ty já mám. Proč mě dáváš dřevo, když se já mám hadry, já jsem si mohl udělat oheň. Kingu, a někdo řekl, že to dřevo je pro tebe. Jo, počkej, teďka ti něco řeknu, to dřevo si můžeš strčit výš kam, já potřebuju dlouhý klacek, abych si mohl opít se rybu, víš? Ha, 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 a tohle to je mi hovno platný, já potřebuju tu malou palmu, tu... Hele, a víš co? Polipy, udělej, já vím. Udělej ohniště. Udělám ohniště, klidně. Tak udělej ohniště. A ty u sebe nosíš, vole, kastrůlek, ne? Se podívej na záda. Jo, aha, počkej, to je ten batok, co jsi mi dal? Ano. Takže já si tam taky můžu přidávat tyhle věci? No jasně. Ty vole, ty jo, to je, já jsem king. Tak, pozor, to umí kousek. No, abys mi neopálil kulky. Ne. Jo, aha. Počkej, já tam přidám ještě dřevo, ať ho tam víc. No, ty tam máš ty velký poleno, vi. Jo, já tam můžu, tady můžu nalazit, je to jedno. No to, no, já to zapálím, já mám sirky, ať jsem taky užitečný. Máš tom vodu? Pro plnej. Jo, no ne, protože... To je, tady voda je nejhorší problém. No to vím, protože zlouže jsou vyschlý, že jo? Ano, taky byl jsem v tom, jak chodíš do toho baráčku, mimochodem tam se pak podívej, máš tam vzkaz. Na stole tam stojí. Nevím, který baráček myslíš, u Vorkuty nebo u Nemsku? U Vorkuty. U Vorkuty, jo, ten jak jsou pejsci, no. Ano. Tam se vydám, no. Tak tam máš na stole vzkaz. Ale to už mě někdo říká, že jsi tam napsal, že jsem ňouma. To vím, to mě nemusí nikdo psát, jako. Tak, já tady nahážu do ohně ty věci, co nepotřebuju. Chcete někdo péro, propisku? Já si nechám jenom mám jednu. Chci. Mimochodem, Kingu, ještě ti dám jednu věc, která ti asi teď bude úplně k prdu, ale časem ji možná využiješ. Dám ti tohle, mám jich u sebe dost. Report. Jinak takhle vypadá ten
plnej five loader. No, to jsem právě nevěděl, na co to je, ale teďka ten papírek, to mám jeden, na to se může psát, já jsem totiž na to nikdy nepsal. Ne. Na tenhle ten nepíšeš, to píšeš na normální papír. No, jo, to je ten zdravotní ten test, jo, co ano. Jsem, co... Jo, a prosím tě, než se najíš, když si umejt ruce. Ježišmarja, já jsem si neudělal z hadru, to jasně. Ještě jsi mi to řekl, jinak bych se už nakazil, já jsem musel udělat z hadru ten... Já tady můžu klidně zbavit pracovních rukavic, který nepotřebuju. No tak, umej se, ty prase, jedno. Tohle ti vyndám. Hele, mě se nechce umej, to je takovej dobytek. Nebo už se umyl, ne? Neumyl se, no, teď. Jsi doby nabíral vodu? Nenabíral jsem, uměl jsem ne, se jenom. To bylo na toho, na Dexa. Jsi tam něco dělal s tou... Jo, vůbec jde do tý... Tu značku můžu smazat, víc, od toho cementu. Jo, mám ho v inventáři. Děkuji. Kingu, něco ti dám a podívej se, kolik máš spánek tu spodní lištu. 95%. Máš? Já rukavice, děkuju. Jo, já je nosil na batohu, jak jsem je schodil. Ten papír to taky beru, to tady znárodňuju. Chcete někdo rybičku si se mnou dát? Já ti můžu nabídnout vlčí anebo kozí stejky. Nechci, kozí... jak to mám říct slušně? Nechci, já bych chtěl kozí, ale kozí stejky nechci, kdybys mě nabídl něco jiného. No, to ti dám. Jak funguje ten hrnek na kávu? To je jenom dekorace, nebo se to dá nějak využít? No, tak si to vyzkouším. Mám i s kávou, jo? Ale to jsem udělal... Dobře, já ho mám taky, ale jako já tohle to neznám. Jo, máš prázdný. Já vím, že... Ty musíš najít stůl na kávovar, kávovar, sítko... No, nepotřebuješ stůl, ale prostě kávovar, sítko, ty hrnky, musíš najít kávu, mlýnek, pomlet kávu, dát to do toho kávovaru, dát tam ty sítka, vodu tam musíš dát, musíš to napojit na nějakou energii a spustíš to. Takže ten hrnek vám můžu klidně dát, protože než se k tomu doberu, tak to zatím nebudu potřebovat. No tak to spál ten hrnek. A ten modrý vypij a vrať mi ho. Ano, takže asi pravděpodobně předpokládám, že budu mít oči rozšířený do evropských rozměrů. Ano. Sleduju staminu na spánek, nedělá mi to nic. Jo, až už mi to doplnilo. Mě by zajímalo, kolik doplní. Mě to doplnilo teďka plný, ale já jsem to měl a skoro, že jo. To by chybělo 5%, že jo. To by chybí kolik? Ne, já mám... Tak... 2/3 mám a 1/3 mi tak chybí. Tak zkus. Až... Tak tam ten batoh, ten je bombastický, ten miluju úplně. No tenhle ne, tenhle určitě ne, protože tenhle si ještě nikdy neměl. No ne, takhle, já to mám rád, to bude vědět Dexter, jak se ten batoh jmenuje, ten původní. Nož, jsme... vím, který myslíš. To je ten Survivor batoh, jako, ale to je ne, z toho, z jiného modu. Jasně. Z toho modu, co jsme měli na tom. Jak se tam dal dát stát na to a všechno, no, prostě. No. To je vynikající pro ty, co hrajou rádi, a tohle to je, no to nevadí, ale mám tam 2 zbraně, mám tam 4 pistoli, pozor, nůž. Prostě, ještě tě upozorním, je tam jenom jedna střelná zbraň, druhou tam nedáš. Aha, no to nevadí, ale furt je to dobrý. Ale hodíš tam třeba prut. No vidíš. Jo, já tam mám třeba prut na tom hozenu. No, to by mě nenapadlo, mám, já už taky. Taky tam mám prut. Už tam mám taky prut. Ona, pak ti tam neskáčou kraviny, jako je třeba palice, která je těžká jako kráva. Pak tady vyjáš, říkáš, ty vole, proč jsem tak těžký, a pak koukneš na bázu, já tam mám palici, ty vole. Jo. Protože nemám co točit, já sice teďka vlastně to je absolutně neplánovaný, já jsem se před chvílí připojil, vlastně vy jste neviděli asi 5 minut, když jsem běžel podél pobřeží, byl jsem naprosto přesvědčený, že jsem běžel tady někde, byl jsem mlze, ale byl jsem tady, kluci se mě tady ujali jako baby boxu, kdyby mě našli, takže já jsem se rozhodl, že budu pokračovat, já teďka budu týden teda mimo, my jedeme pryč na nějaký wellness pobyt, Pšonkům do Polska. Den dobrý.
už se to učím a pak bych pokračoval, ale budu to točit spíš jako volnej s někým. Já prostě nebudu to točit sám ani náhodou. A dám ti, Kingu, ještě jednu věc, počkej, až ji najdu. To je blbý inventář. To prostě říká admin, jo? No, kdybys potřeboval. Beru všechno, já tentokrát vůbec neodmítám nic. Hodinky, tak to je taky dobrá věc, počkej, tak ta mapa. No, protože tady není to, tady není ten server info. Já vím, že tady není, no. Ta power tube je, když tak moje, prosím tě, jo, aby. Nevím, což je tvoje? Ta power tube tady na zemi, jak tam nabíjím tu baterku. Jo, takhle, aha, no to já ji ani nechci. No, tak se napapáme a prvním úkolem je, že musím najít někde nějaký balvan, protože jsem dostal nůž a mám kámen, tak si můžeme udělat, máme kameny, ještě jeden kamenej nůž a z toho si uděláme. Nebo počkej, tak já ti dám takhle načatej brousek. Nechci načatej brousek, kámen chci ještě jeden. Já si vyrobím nové, já nechci načatej. Já ho nepotřebuju, nebo... To nevadí. Já je spojím a bude plnej. Já prostě jako nevím, proč by mě měl někdo dávat opotřebovaný brousek. Čau. Já beru pouze a jen nové věci. Fungl. Skoro. Dexlane, asi si zahraju na zombíka. Mapu teďka nepotřebuju, dám si ty a to je jedno, nevím. Dobrý. Jo, a teďka vlastně já jsem ještě nikdy, to mě teďka zajímá. No. To psaní, a teďka píšu na klávesnici, jo, aha. No. Aha, já jsem totiž to nikdy nedělal. Dobře, dobře, ty jo. Tak to je superový. Tak tady pode mnou máš celý brousek, Dexlan ti ho doplnil. Děkuji, ale já mám od vás kameny, takže já si ho mohu udělat, jako to zase... Já teď těch kamenů mám u sebe hromadu. A jinak z balvanu ho neuděláš. Jak to, když se přijdu s kamenem k balvanu, tak udělám z toho nůž, ne? No. To jo. No. A já už jeden nůž mám, teď jsem dostal dva kameny. Tak jsem si udělal z těch dvou kamenů jeden nůž a když potom přijdu k balvanu, tak z toho druhého kamenu si udělám taky nůž a z těch dvou nůžů si udělám... Ještě jeden máš tady pode mnou kámen. No vidíš, no, to mu to trvalo, než mu to došlo, že po něm chci další kámen, ty vole, to je... Jsou kameny cený, ty vole? No. Já taky lenosím jenom jeden kamen u sebe. Já mám u sebe teďka ještě asi dva. No, máme tady pěkně jeden nůž, máme druhý nůž. A uděláme si z toho brousek. Druhej. A když tomu dám papírek, tak z toho mám ubrousek. To vy neumíte, to umím jenom já. Tak se jdeme kouknout ke Dragunovi. Jo, ještě jednu věc ti dám. Už jsem ještě furt u tebe. Furt jsem u tebe. Sekirka, no vidíš. Vidíte, vážení přátelé. Dixi. No. Jak si tady všichni říkali, že ty stromy většinou kácet nejdou, tak kolikrát je potřeba koukat hodně jakoby ke kořenu. Mm-hmm. A jde kácet spousta stromů. Jo. To jsme většinou zvyklí fungovat tak, že jako tenhle zrovna... Okay. Tak tohle jde... Jo, tady ten jde. Jo. U některých to a někdy musíš koukat prostě směrem jo, dolů. A můžeš aj kůru, no. Jo. Dřevě nakládá, tmavá kůra. No vidíš ty vole, další novinka. Já tady jsem ten... taky přišel. Ale nejdou všechny, no. Některý jo, některý ne, no. Některý nejdou, no. No a je to furt lepší, než hledat jenom palmu, že jo. Ale jako dlouhý klad se ti nedá prakticky žádný. Dá, když detektor začíná pípat.
A bude bouře. Ale když tak tady... Hele, podle mě, počkej, jsme to zkusíme, jo. Podle mě, kde jsi to měl na ten otop? Kde to bylo? Ne, tam ten... to je ten samej, co jsem kácel předtím. Tam jsou krátký klacky. Ne, to byl ten na otop? Ano. No, takže ti dá dlouhý klacek, ti dá jenom teda ten keř, nebo ta palma, jo? Nebo ten takový jo. Ten bývý... Ten bananovník. Bananovník. Jdeme k Dragunovi se schovat. Jo, tak to máme ještě 4 hodiny čas. Jinak teda, hoši, jenom vás chci upozornit, že jste nepozorní, protože jste si asi nevšimli, že na to, že jsem teďka právě asi 18. minutu na serveru, že mám na hlavě čelovku a že byste se mě někdo zeptal, jestli mám do ní baterii, to vás nenapadlo. Asi já máte o mě. Já si můžu dát tady u sebe. Myslím si, že dělám srandu, jo. Já mám baterku, ale skoro vybitou, takže... Já mám na bejsce, bych měl mít pár lepších. Tak pozor, pozor. Ale to je zajímavý. Prosím tě, tohle to je... Tak mlčte, mlčte. A uslyším pípat ten detektor někde. Já teďka totiž v tom stromě, mezi těma stromama, tohle je co pro boha za cestu. Ticho. Já si vůbec nevybavuju tuhle silnici. Ale byla tu vždycky. Já vím, ale jak jsou ty stromy jinak? Tak pojď za mnou. Jo. Já ti dám nápovědu. Jo, to jsem zvědavej. Vůbec netuším teďka, kam tam ta cesta vede. Řeknu ti na rovinu, že tuhle cestu si používal taky docela pravidelně. No to já jsem používal všechny cesty na hlavě na Malsku, znám dokonale. A teď čumím, že vůbec nevím, kde jsem, co to je za silnici. Pozor, tady je vrak auta. Ano, že, a to je to je tady od těch posedů, to je tady, jak jsou ty, jak je ten posed a ty boudy, tady tato maringotka, to je ono? Ano. Jo, tak to je tady nahoře. Jdeš tady. Jasný, jasný. Jo. A tady probíhal i když si točil teďka. Já vím, já vím, já vím, ale teďka jak jsme přišli z jiný strany, jasně v tady tom stromu jsem byl, ale jak jsme přišli z jiný strany, počkej, já teďka lezu na posed, na posedu, to je, já víš, já jsem uvětej na posedy. A tady taky ten já prostě, když admin nemá na posedech brokovnice, lovecký vesty, náboje do brokovnice a takovýhle věci, tak prostě ten server je špatný. Ale našel jsem opasek a pouzdro na nůž, tak vidíš, už si můžu dát pouzdro. Tak si vezmu taky. A já pro tebe mám taky dáreček, zatím ti sice bude k prdu, ale ty to pak využiješ. Jo, tady je ten report na ten blood test kit. Jo, ten jsem mu dával už. Jo. Já měl asi 3. Vězenskou košili mu dáme. Já mám broky, já jsem šťastný jako blecha, ještě to mít do čeho nastrčit teďka. Jediné, co bych mohl udělat, kdyby se Dragunov předklonil, tak bych věděl kam s nima. Zpat mě do prdele, abych si pak prdnul a vrátil bych ti je. Dobrý, tak jdeme ale tady jsou, počkej, tady jsou gumáky, ty nechci. Tady je vězenská košile. Já jsem si sebral monterky, protože ty mají o 10 víc slotů než ta košile, co mám na sobě. Ale bral bych zelený, no ale jsou červený, nedá se nic dělat. Pěkně pípáš. Pěkně pípáš. Tady se válí dřevo na otop, tady někdo kácel. Já ti ho vezmu, máš tady 4 ty. Nepotřebuju. Ale mám beru, tak tady další. No. Ty jsi asi kácel klády nebo něco, nebo nevím. Ano, já jsem stavěl bejsku, takže asi takhle. Ty brďo, no jo, a pak má člověk najít stan, když Dragunov má všechny. Jo. Ne, nemám, já jsem si jich většinu vyrobil. To se dá vyrobit, jo, ty vlastně dá, ty tady je 200 receptů, jo, když mě to nedošlo. Ale já ti je nastrkám, já ti dám tady, do sudu ti nedám, ne, protože tam nedáš. Nedáš, právě že nedáš, nikam. Nedáš. Proto jsem je tam nechával už ležet. No jo. Mám jednu jedinou věc, kterou chci najít. Tohle neznám, to vypadá pěkně.
neříkej, že jsi mi někde zlikvidoval. Já ti zbrát nebudu, já si to jenom pro... Ale dám ti tady, já už vidím. To je z toho rak modu, víš? To ne, Dragunové, to já, to jako počkej, jako ty si jako myslíš, že když za mnou přijdeš na pláži, když se narodím a jsem vlastně teďka ve stavu batoleta, když se to tak vezme. Protože mám baťoch, se musíme starat. Protože mám baťoch, nemám nic, to jako neboj se, ty mě budeš dělat taxikáře, ty mě budeš vozit tak dlouho, dokud ty najdeme auto. To jako, co si myslíš? Neser. Ježišmarja, co to se mi dáváš? Mosin, jo? Ale už to zmí. Tak Mosina, to je jedna zbraní, kterou jsem taky moc nepoužíval, ale to nevadí, naučím se. To je jak? To je každý zjistil. 7.62.54. Ano, dal jsem mu tam 60 rán. 67 nábojů. To je jedno ranka, jo? Každý výstřel nabití, jo? Není to ano, jako skáčko. To jsou MMRka? Jo. Já tady mám 6 navíc. Ale máš 5 v komoře. Jako třeba jo. U BK 133, jinak zalezte si, pánové, dostanu. Dal jsem ti, proč já si vlezu do toho, do bejsky? No, ale já tam nemám okenice, já nevím, jestli tě ochrání. To ne, to stačí podlahu, že to má. Jo. To víš, že jo. My jsme kdysi na tom Namalsku starém, jak byly takové ty záchranné, takové ty chatrče rozbité, tak jsme s Kingem byli u kamen, tam byly kamna jenom a rozbité stěny, všechno. Tady jsi chráněný. Ale to ještě máme čas, ne? Protože já tě tady trošku prošmejdím. A jestli chceš, tak tu BK 07 s tebou projdu. Úplně super. Uvidíme, jenom chci upozornit, že teďka, co točím tento díl, tak Dragunové, to je co? Ta BK 07, nevíš, co to je za díl? Já to nemůžu teďka schodit na obrazovku. Já to můžu já se ti podívám. Dobrý, já už koukám. Já už to hledám. Sedmý díl, ne? Já myslím taky, že to je nějaká sedmička, osmička. Jo, takže jenom aby všichni věděli, že vlastně tohle je natáčení v době, kdy já už jsem na YouTubeku nahrál 11, kde jsem říkal, že striktně to hrát nebudu, ale říkal jsem, že když někoho ukecám, nebudu to hrát solo, prostě ani náhodou. Vždycky to budu hrát, když tu někdo bude a bude ochotnej se mnou být, protože mě to samotného nebaví. Protože musím 30 minut kecat, protože nestříhám videa, víte, co to je, se pohybovat 30 minut a něco tam říkat do toho videa, aby to nebylo němej film, ty vole, já už nevím, co si mám vymýšlet. Jinak, abys měl potom jistotu, není problém tě vyzbrojit. Ale o to, byl platný. O to nejde, já nemusím mít jako špičkový vybavení, mně stačí prostě jenom, abych si užíval hru, tak mně stačí něčím střílet, že jo. A už to zrychluje. Hele, MK2 vidím na zemi, vypadla z tebe. Moje oblíbená. No však ti udávám. O, náhodou jenom mezi náma děvčí. Ty vole. Počkej, to je nějaký kul, já nenosím kulu, já to nemám rád, to díky, ale to nechci, já to úplně já nesnážím. To si vím, protože já mám ještě jednu, jo, takže. V pohodě, děkuju, beru. Jenom Dela Dragunové by mě udělala radost, by mě udělali dvě věci. Potřeboval bych, kdyby bylo k mání pouzdro na pistol, jestli nemáš náhodou. Dobře, dám ti ho po bouři. Jo, v pohodě. Pouzdro na pistol není problém. A to druhý přání? Druhý přání, něco, cokoliv, nebo takhle. Stačí mi šití, abych si mohl spravit monterky, abych měl víc slotu. Protože já nemám šití, obyčejný šití. Abych si mohl vyměnit tu košili, aby... Hele, už to pěkně zrychluje, za chvíli je to tady. Bacha, jo, Dragon, už to pípá. Jo, v pohodě. A zkontroluj si boty. Jo, boty si zkontroluji, vydrž, já musím postupně, víš, já jsem retard pospomalený. Jo, boty, já mám ty botasky a ty jsou poškození, člověče, no. Tak. Já koukám, že mám útočný a mám je taky poškozený, takže. Tak se taky oprav. Já mám taky útočné a taky poškozené.
Tak, no vidíte to. Jeden řekne blbost a všichni zjistí, že na to, že se na Takže Kingu, hele, je to pro tebe lepší informace. Nejsi retard sám. Teď jsme se tady sešli jako správná banda. A už se nám i ta bouře směje. Jinak ještě jedna výtka na tebe, Kingu, trošku. Ježíš, pane, nahrávám, tak to vaš slova, jo, nebo tě zastřelím. V jednom z předchozích dílů si narazil na šperhák. Ano, vím to, no. Tak. Je dobrý u sebe aspoň jeden tahat? Já nejsem na to zvyklý, nevím proč, ale řekni mi proč. Já si to rád poslechnu. Já třeba používám, když jdeme po tom militarku ve více lidech, tak já dělám to, že se zamknu v nějaký místnosti. A těm zombíkům trvá mnohem díl, než ty dveře vyrazej. Já, vlastně vy jste to v minulém díle, že Dragunov nabízal, že půjdeme na tu sedmičku. Já jsem řekl, že teda tady admin řekl, že tam je houby lů, takže já jsem navrhl šestku a pozor. Dragunov řekl, že radši půjdeme na Lubiansk a moje otázka, kterou jsem nechal na nahrávání zní. Chcete mě říct, že Lubiansk je lehčí než ta militárka, já teďka nemyslím, že to je šestka přes silnici sedmičky? Dá se, když se využije dobrá taktika, tak se dá udělat jednodušejc. Počkej, si tady musím udělat trošičku obvaz. Ten obvaz dá vždycky na poslední slot. Krásně, to s Dragunem se budeme rozumět, my oba dva trpíme s tam omluvou. Tak pánové, já mám všechno, co jsem chtěl. Moc vám nepomůžu, ale takže jdeme na Lubiansk, jo? Jo. Ale jestli chceš, můžu ti půjčit MP5-ku. Jako, ale můžeme se do té... Počkej, my už se ne, ale, kolo. Ale mně stačí tohle, já pak už bych něco, co vylutíme, já ti to neberu ze stanu přímo. Když to najdeme někde, tak to... Já ti to řeknu takhle. Teď... Kam jsi mi zala? Pojedeme autem, ne? No, já nevím, já můžu tak maximálně na nohách, ale jestli pojedeme autem. Tady mám tady, hele, v pohodě, Kingu, pak mi ji vrátíš. Tady máš druhý zásobník a... No, ale je to jenom devítka. No teď jsem to chtěl říct, že to je slabá ráž, že to možná s tím Mosinem nadělám víc škody. No, naděláš víc parády, no. Ale uvidíme, ale podle situace. Podle spíš na to, když by se dostal v baráku do kontaktu a potřeboval si... Jo, jasně, jasně. Jo. No, že v tom případě Dragonové to znamená, jestli budeme takhle spolu, tak já si tady, protože nechci si líst do věcí, tak já si tady udělám někde malej potom přístřešek nebo něco jako... Hele, klidně do věcí les. Takhle, jinak to řeknu. Vlajknu tě i na vlajku, není problém. Takhle, to jsem se chtěl s tou domluvit, jestli budu moct využít tvý vlajky a udělat si třeba takovouhle bejsku na 4 kosky jenom, víš, jako... Abych ti nalez furt do věcí, aby v tom nebyl bordel, já to nemám rád na zápejsánku. Pojď se klajvnout rovnou. Pojď se přidat na vlajku, měl bys tam mít interakci na to. Jo. Tak, super. Děkuju. Sice sem netrefím, protože nevím, kde jsem. Tak se podívej do mapy. Ale v pohodě, tak já nejsem zvyklý mapu používat. Já si ji vezmu, tak kouknu se. Dobře. Hele, koukej. Počkej, proč nemám zase toho mužina? Ne, počkej, já se kouknu, nebudeme to kouknout. Jak jsem hodil ten bod, jak je ta vejtřaska tady nahoře, tak tím směrem jsou ty dva posedy nad Alakitem, nad Smeťákem. Já se musím podívat, jasný, to znamená, tady je ten baráček u Vorkuty, tohle je, tady je Alakit, jasně, jenom mi není úplně jasný, co je tohle to na jeho východ za tu budovu, to si nic nevybavu, to jsou ty dva posedy? Ano, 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 ano. Jo, to jsou ty dva posedy, jasný. Počkej, já mu běžím.
Běžte přede mnou, protože abyste byli v záběru. Nevím, proč máš v ruce papírek, nebo co to máš, Kingu? Ne, to mám ještě furt tu mapu, protože nemám volný slot na ní, tak jsem se na ní díval. Zapomněl jsem ji uklidit. Jo, takhle. Protože faktem je, že bych nikdy nevěřil, jak stromy změní prostředí, který dobře znáš, jako jo. Jo. Udělal úplně jinou mapu, no. Já jsem se tak už naučil normálně, že i když tady ta stamina tak neobývá, tak už jsem se tak naučil vyklusávat. Já jsem vždycky sprintoval za gůsem jak idiot, protože ten furt běží na plný plyn, tyhle. Ale víš, já taky. No a tady nám končí 10. díl. Já se ještě malinko vrátím. Já jsem tady v tom díle říkal, že jsme se minulým díle na něčem domlouvali, nebo že jsme se dohodli. Ono samozřejmě, já jsem netušil, jak budu stříhat. Tady jsem docela stříhal hodně, i když to nevypadá, ale fakt jsem toho hodně vystříhal, takže se mi ten čas posunul, že tam jsou vlastně věci, které jsem si myslel, že budou až příště, tak jenom na vysvětlenou. Jinak příští díl, to už je avizovaný, to už jste pochopili, jdeme do Lubiansku, do Militarky. Takže pro dnešek je to všechno. Já vám za sebe, za Dexlana a za Dragunova děkuju za sledování a mějte se krásně. King se s váma loučí. Čau, čau.